V prostorách herního klubu Vrtule ve Valašském Meziříčí je v posledních týdnech živo více než jindy. Vznikají tu první modely a naučné panely k novému projektu s názvem Evropský dům her mládeže. Projekt Evropský dům her mládeže je společným projektem mikroregionu Valašsko-Mezičko-Kalečsko a města Partizánské, kdy jsme na tento projekt dostali grant ve výši 2,3 milionu korun, a to v rámci programu Erasmus+. Předkladatelé projektu uspěli v silné konkurenci. Z celkového počtu 70 podaných žádostí bylo podpořeno pouze 7. Projekt bude obsahovat 5 her. Je jedna základní hra, taková centrální, která bude největší, a potom 4 doplňkové. Ta největší se skládá z jednoho takového naklápicího stolu, který má průměr 2 metry, na kterém je celá mapa Evropy a je tam v každém státě jsou tunely. Těmi tunely se bude projíždět. Okolo herního plánu bude rozestavěno 47 panelů, přinášejících informace o státech, které jsou na mapě. Tam jsou nějaké informace o těch státech, zajímavosti, ale hlavně se snažíme, aby to bylo všechno takovou herní formou, aby to ty děti bavilo. Výrobu panelů a her realizuje tým techniků společně s dětmi. Snažíme se ty hry už v tuhle dobu testovat, aby potom jsme se co nejvíc přiblížili vlastně celkově těm dětem, aby je to bavilo. Společně tvoříme celkem 3 sady velkých stolových her pro mládež s evropskou tematikou, které si bude možné vyzkoušet jak v klubu Vrtule ve Valašském Meziříčí, tak v různých volnočasových organizacích a školních družinách v našem mikroregionu i ve městě Partizánské. Od příštího roku chtějí autoři představovat projekt široké veřejnosti, například v rámci Dne dětí. Chystají se také speciální programy spojené s interaktivními besedami, zaměřenými na výměnu zkušeností a poznatků o zemích Evropy.